Hlavní město Moldavska Kišiněv hostilo od 21. do 23. září historicky 3. oficiální mistrovství Evropy v malém fotbale. Třídenního turnaje se zúčastnilo celkem 16 týmů, včetně české reprezentace. Naši fotbalisté první šampionát v Anglii vyhráli, v loni v Rumunsku skončili druzí, takže i do třetice chtěli zaútočit na medaili. Město Kišiněv přivítalo podobnou celoevropskou sportovní akci vůbec poprvé. Českou výpravu vedl prezident Asociace malého fotbalu dr. Filip Juda. Z pozice druhého nejvyššího muže Evropské federace malého fotbalu jsem jim hlasem podpořil kandidaturu Moldávie za účelem uspořádání letošního mistrovství Evropy v malém fotbale. Mojí argumentací bylo primárně podpořit zdejší rychle rozvíjející se malý fotbal. V druhé věci jsem si také vědom, že na Evropské federaci je pro nás Moldávie strategickým mostem do postsovětských zemí. Byl jsem také připraven na otázky garance, zdali Moldávie je vůbec schopna uspořádat takovýto šampionát v této zemi. Ty garance přišly ve chvíli, kdy si Moldavané zvolili nového prezidenta Nikolaje Timoftyho, který nám garantoval nemalou finanční spoluúčast na tomto šampionátu. K poslednímu přípravnému utkání před cestou na mistrovství Evropy jsme si pozvali do českého klubu Polsko. V utkání se projevila větší kvalita a zkušenost českého týmu. Pro některé svěřence trenéra Radka Pokorného to byl ale i psychicky náročný nominační duel. O české goly se postupně podělili Radek Gottwald, Dominik Sedlář, Lukáš Kučera a Tomáš Plot. Třetí jmenovaný měl smůlu a nevešel se do konečné 11členné nominace. Kdyby samozřejmě někdo nám řekl, že to budou opět více mistra, tak bychom to určitě brali, ale když vidím kluky, kteří se doplnili, jsou tady sestava z loňska, doplnilo se to tady třeba zkušeným kapitánem, kterýho tady za chvíli budete mít, tak věřím, že máme minimálně stejné ambice jak loni. Zatím, co jsem měl možnost poznat, tak kabina si docela sedla, věří si, typologicky je ten manšaft poskládaný poměrně slušně, takže věřím, že to bude klapat nejen v kabině, ale i na hřišti. Na soustředění v Českém Brubu se trénovaly i penalty. V tu chvíli ještě nikdo netušil, jak se to hráčům bude hodit na samotném finálovém turnaji. Naši reprezentaci jinak tvoří ryzí amatéři s různými civilními profesemi. Když zrovna nedává góly, řídí útočník Martin Švihálek výrobu ve slévárenské firmě. Trenér Radek Pokorný pomáhá řešit klientům následky dopravních nehod a brankář Lukáš Zrzavý zase prodává zahradní techniku. Je to samozřejmě těžké. Ráno stáváte do práce, celý den jste na nohách a přijete na trénink a trenér od vás očekává výkony a někdy to nejde a skloubit se to určitě dá. Po práci nejen tato trojice Brňanů věnuje svůj volný čas převážně fotbalovému míči. Co se týče třeba té malé kopané, tak to se většinou hrává večer, takže na tohle se čas najde a nikdy jsem to nepočítal, že bych se mohl dostat tady do reprezentace, ale teď se mě nějak daří, takže mám dovolenou na tohle. Teďka vybavím klienty, dodělám všechny věci, rozešlu e-maily, co je potřeba, můžeme směle vyrazit směr Kišiněv a zkusit udělat nějaký dobrý výsledek. V úvodním zápase v pátek nás čekala v základní skupině Anglie a asi všechny zaskočilo deštivé počasí, které teoreticky nahrávalo do karet právě Angličanům, protože je to typicky britské počasí. Generálním manažerem naší reprezentace přímo na místě byl náš tradiční fotbalový kolega Luděk Zelenka. Jaká byla atmosféra, s čím jsme šli do toho prvního zápasu, Luďku? Tak hlavně to počasí bylo špatný v tom, že o 10 stupňů klesla teplota, takže byla poměrně zima, ale myslím, že jsme se s tím vyrovnali lépe paradoxně než Angličani a který si to chtěli jenom užít, když to my jsme opravdu chtěli vyhrát a v tom zápase to bylo vidět. Ano, pro ty, kdož neznají malý fotbal vůbec, tak se hraje s 5 hráči v poli, jedním golmanem. My preferujeme rozestavení 2-2-1 a první gol ve 12. minutě dotlačil silou vůle do sítě Aleš Vlach s číslem 13, takže tehle ten nadějný vstup do zápasu nás určitě psychicky podpořil. Vidíte, že ten terén dělal problémy hráčům při práci s míčem.
A přece jenom v tom prvním poločase jsme byli lepší a měli jsme i několik dalších šancí. Tady Gottwald, který je právě tím hráčem na hrušce, tak měl velkou šanci. Jinak v tom 11 členem výběru je 7 zástupců brněnského malého fotbalu, také Radek Pokorný, trenér je z Brna, takže všechny ty hráče dobře zná a právě brněnská spolupráce po trase Švihálek Gottwald nám přinesla druhý gól, který nás definitivně vlastně v prvním poločase sklidnil. Švihálek, lehkonohý hráč, který hlavně v tomhle zápase na těžkém terénu byl naším nejlepším hráčem a celý mistrovství vynikal. Ano, James Esprit sice trošku ten zápas dramatizoval, dal nádherný gól přímo do víka, takhle ještě Lukáš Zrzavý musel čelit kulišárnám Angličanů, ale zbytek zápasu jsme měli už vlastně víceméně pod kontrolou a nepřipustili jsme žádnou dramatizaci. Nádherný moment Zrzavý, Gottwald a Dominik Sedlář dává z této pohledné akce náš třetí gól. To byla taková naše klasika, protože Zrzavý má výbornou hru nohou a to založení bylo skvělé a tady už jsme jenom kontrolovali hru. Poměrně jasné vítězství 4-1 pečetil druhým golem v utkání Aleš Vlach. Vyhráli jsme, takže je to dobrý. Těžký terén. Jsme spokojeni, 3 body do tabulky s velice dobrým soupeřem, silným na balonu. Uhráli jsme to, přesně to, co jsme si řekli, dobrý to bylo, výborný. Naším druhým soupeřem v základní skupině byla Itálie, hrálo se v sobotu a počasí bylo, Luďku, daleko příjemnější. Bylo ho těch 10 stupňů víc, přesto ten terén byl hodně složitý, protože ta tráva ještě úplně neuschla, jelikož se musí hrát v tarfách, tak kluci dost klouzali. Jeden z našich hráčů, František Karafa, měl vysoké horečky a za celý turnaj nezasáhl vůbec do hry, takže jsme střídali pouze 8 hráčů v poli, ale naši to zvládali. Viděli jste Martina Švihálka, jedno ze 3 borců týmu Tripoli Brno. Tady zase Švihálek nádherně vymyslel akci pro svého oddílového kolegu právě z Tripoli Milana Rašku a to nás poslalo do vedení. Přestože to je obránce, tak tam je důležité, aby i on uměl vyjet a teď se to povedlo a Votyč si krásně se Švihálkem narazil. Ano, Švihálek se tady rval o svou další šanci, ale naopak na druhé straně musel Lukáš Zrzavý předvést, jak je to výborný golman. Italové se samozřejmě snažili ten výsledek nějakým způsobem pozměnit, ale v Malé Kopané platí stará známá věc, že ze zabezpečené obrany se hraje daleko lépe. Mica tady takhle našel v rohu Sedláře a ten z neuvěřitelného úhlu vystřelil a myslím, že to Luďo nějaký Ital ještě tečoval. Ano, bylo to se štěstím, protože obránce ten balon změnil směr a golman počítal s tím, že si to krásně zbalí a ten mu to poslal do brány, takže se štěstím jsme se dostali do vedení 2-0. Ano, Dominik Sedlář jediný Ostravák v tomhletom reprezentačním výběru a klasika. Italové se tlačí dopředu, ale my to využíváme. Nádherný gól Tomáše Mici přes celé hřiště, velká ukázka fotbalové zkušenosti a přehledu. To je klasika malého fotbalu, tím když prohrává, tak vysune golmana a my se toho skvěle využili. Já bych řekl, že se trošičku podepsala únava v dnešním zápase z toho včerejšího náročného zápasu s Anglií, takže jsme to měli dost v nohách a myslím si, že jsme to celý zápas cítili, nemohli jsme se dostat do toho tempa, který bychom si představovali. Bylo to těžký, ale co se týče náročnosti a kvality soupeře, tak včerejší soupeř byl kvalitnější. Dneska jsme se pomalejš rozjížděli. Na závěr základní skupiny nás čekala Černá Hora, byl to náš první zápas při umělém osvětlení a poprvé jsme do něj nastoupili v modrých dresech. Rozhodně jsme nechtěli kalkulovat, jestli je lepší postoupit z prvního nebo z druhého místa a chtěli jsme ten zápas hrát naplno a vyhrát. Ano, tým vedl jako kapitán Petr Šmeral, 37letý nejstarší muž, který zvládá hrát ve Vysokém Mýtě velký fotbal, za Poličku Sálovku a za Aegon Pardubice malý fotbal. Černohorci byli určitě nejkvalitnějším soupeřem, na kterého jsme narazili. Jejich kapitán Drobňák nás hodně zlobil, takhle trefil tyč. Tohle to je Švihálek, pro Luďu Zelenku asi náš nejvýraznější hráč na celém šampionátu. Byl výborný ve vedení balónu a v kontrole míče a výborně řešil situace 1 na 1 a přestože dal jenom 1 gól, tak několik jich připravil. Tam jste viděli tyč, kterou nastřelil Dominik Sedlář, možná by nám ten
Úvodní gól byl býval hodně pomalu psychicky, naopak jsme inkasovali a byl to jako vždy výborný kapitán Černé Hory, Goran Drobňák. Černohorci to možná brali i jako odvetu za baráž ve velkém fotbale. A přestože nastoupil golman druhý Ondra Fischer, tak za tenhle gól nemohl a ten zápas odchytal velmi dobře. Byla to naše první porážka na turnaji, to už můžeme v tuto chvíli prozradit. Přestože jsme se snažili do posledních vteřin alespoň vyrovnat, tak se to nepovedlo. Prohráli jsme 1-0, což znamenalo, že jsme postoupili ze druhého místa do čtvrtfinále. Mně se chytalo dobře a jenom škoda, že jsme dostali toho góla. No. Atmosféra je superová, si myslím, a zápas takový vyrovnaný, bojovný. Myslím si, že vyhráli zaslouženě, protože o ten gól byl lepší, měli více šancí. My jsme se snažili, ale tenhle zápas nám nevyšel. Po utkání s Černou Horou přišel naše reprezentanty pozdravit exligový fotbalista Brna Aleš Šustr, momentálně krajenkující v týmu Zimbru Kišiněv. Ohlas to má tady docela velký, řekl bych, protože i v kabině se mě tam spoluhráči na to ptali, že ví, že tady Česká republika bude nastupovat. A já jsem se byl dneska podívat na jeden zápas, co jsem stihl. Sice se to našim nepovedlo, prohráli 1-0, ale zítra bude vyřazovací, takže tam určitě přijdu se podívat. Potkal jsem tady i vlastně hráli s Černou Horou, potkal jsem tady proti hráče, co jsou taky z Černé Hory, takže bylo takový pro nás trochu pestřejší. Uvidíme zítra, hlavně zítra, aby se postoupil dál. Je to určitě něco jiného než velký fotbal, hraje se na malém prostoru. Teďka navíc ještě včera pršelo celý den, takže to hřiště bylo mokrý, klouzalo to, ale je to spíš o fyzice, tam se musí furt běhat jeden s jedním a je to úplně něco jiného než velký fotbal. Do nedělního čtvrtfinále proti Bulharsku jsme nastupovali už za příjemné počasí s jedinou drobnou změnou. Tomáš Mica si oholil hlavu. No, chtěl ukázat trenérovi mustr, jak budou vypadat všichni, když by se nám podařilo získat zlato. Ano, tam jste viděli Radka Pokorného, na naší sestavě se nic zásadního neměnilo. Měli jsme k dispozici 8 hráčů pro pole, 2 golmany. Karafa byl stále ve stavu nemocných, ale tady jsme nezvládli rozehrávku a Bulhaři nám předvedli, že co se týče breaků a techniky, tak jsou na tom velmi dobře. Tady scházelo málo, zachraňoval tuším Raška na brankové čáře. Raška na brankové čáře, který nejdřív udělal menší chybu, ale Bulhaři celkově nás v prvním poločase docela překvapili. Ano, a přehrávali a výsledkem toho byl tento gól, který zařídil jejich kapitán Mihail Mihov. Takže jsme prohráli poločas 1-0 a měli jsme co napravovat, pokud jsme chtěli postoupit do semifinále. Nastoupili jsme do druhého poločasu ideálně, ale Švlach prodloužil hlavou autové vazování a srovnali jsme na 1-1. A co jsem viděl, byl to snad jediný gól hlavou, který na turnaji padl. Standardky nám v tomhle zápase poměrně vycházely, byli jsme z nich velmi nebezpeční, ale tady se dostal do těsného kontaktu s bulharským golmanem náš útočník Radek Gottwald, mimochodem barman, který kope za klub Café Bar España, takže je to velmi stylové a bohužel bulharský golman musel po tomhle kontaktu odstoupit, ale Martin Švihálek nás posunul touhle nádhernou střelou v 38. minutě do vedení. Hlavně krásná akce, kterou začal Lukáš Zrzavý, takhle přesně on zakládal akce a jako golman vlastně dělal 6. hráče. Radek Pokorný na místě trenéra byl nervózní, protože stále jsme ještě neměli postup. V kapse ten nám až v poslední minutě takhle spečetil jako tank Dominik Sedlář. Bulhary jsme porazili 3-1 a šli jsme do semifinále. Bulhaři nám nedali nic zadarmo a dali jsme goly jakože víceméně náhodně, že já jsem tam se tam ocitnul ani nevím jak a z ničeho nic tam prošlo. Měli jsme hodně štěstí, no. Určitě je to šťastný, no. Myslím si, že jsme byli celý zápas lepší, no. Akorát ten první gól jsme dostali nějaký blbý rozehrávky, jsme tam měli zbytečný, ale pak druhou půlku, jak jsme to dali s golmanem ze zadu, tak si myslím, že jsme jednoznačně přehráli a zaslouženě postoupili asi, no. Český malý fotbal reprezentovali na mistrovství Evropy v Moldavsku i 2 rozhodčí, Alex Denev a Martin Šmarda. Pískám prostě v České republice malou kopanou a velký fotbal a futsal a prostě je to můj koníček. Tohle máme vlastně mistrovství Evropy, jsou tam vesměs zkušení hráči, takže ti hráči rozhodují sami.
jo, svojí kvalitou. Atmosféra výborná, hráči, kluci výborný, hrajou si, no, nekycají nám do toho, snaží se hrát fotbal. No výborný, nemám se na to stěžovat zatím. První zápas byl trošku asi nejvíc, jak takový vyhecovaný, bylo to Řecko-Bulharsko, jo, vlastně sousedí, moc se kluci neměli rádi a tam to hrozilo i tou červenou kartou, no, ale zvládli jsme to tak nějak, dá se říct, bez ty červený, no. V semifinále nás čekal obhájce titulu mistrů Evropy Rumunsko a taktická porada tomu odpovídala. Luďku, ty si také něco říkal svěřencům Radka Pokorného? Já jsem spíš jenom zvedal náladu a kluky burcoval na to, aby se na tenhle důležitý zápas, aby hráli v klidu a předvedli to, co umějí. Tradiční rituál položení státní vlajky nám upřímně řečeno v prvním poločase příliš štěstí nepřinesl, protože Rumunsko bylo od začátku lepší, přeci jenom poskládalo tým, který má vysokou kvalitu. Tohle to byla spíš taková testovací střela Miroslava Nikolina, ale pak nás Rumuni celý první poločas, který trval na mistrovství Evropy 20 minut, zlobili. Tady se dostal do zakončení hráč s číslem 10 Vintila a Valkánu, tu akci dokončil, rozebrali nás v podstatě úplně do šroubku. Celý první poločas jsme se na hřišti trochu hledali a neměli jsme hlavně dobré držení balónu, téměř jsme se nedostali k zakončení a pouze jsme čekali na to, co Rumuni ukáží. Ano, tady předvedl nůžky Ovidiu Valkánu, jeden z nejlepších hráčů celého mistrovství Evropy, a tohle to je hráč, který byl vyhlášen úplně nejlepší, jmenuje se Miroslav Nikolin, dal nám druhý gól a posadil Rumuny pevně do sedla. Hlavně jako jeden z mála překonal technicky brankáře Zrzavého, který jinak se takhle obejít nenechal ani jednou, ale Rumuni opravdu byli výborní. Po chybě kapitána Šmerala nás, jak vidíte, zachránila Tyč, která zastoupila golmana Lukáše Zrzavého. V závěru zápasu jsme se celku logicky tlačili dopředu a výsledkem byl gól právě Petra Šmerala z autového hazování. Na to standardní situace, který jsme si s klukama nacvičovali předtím a říkali jsme si, že to z toho jde jednoduše ohrozit branku a taky to Peťa Šmeral tady zvládnul výborně a ekvilibristicky trefil. V závěrečném tlaku jsme se neprokousali ani k žádné vyložené šanci. Tohle to byla střela Martina Švihálka, víc už jsme nezvládli a čekal nás tedy souboj o bronz. Upřímně musím říct, že Rumuni si finále zasloužili a nám se nepovedla odveta za loňské finále, kdy jsme z Rumuny prohráli na penalty. Hrozně to mrzí, no, chtěli jsme urvat určitě finále, aby jsme odjížděli s plackou, teďka budeme muset bojovat o třetí místo, no, ať máme aspoň bronz. Já si myslím, že jsme byli hodně těžký soupeř pro Rumuny, když trošku byli lepší, ale za koncem zápasu jsme byli určitě lepší my, když jsme dostávali celkem pod tlak, ale chyběla nám tam ta jedna vyrovnávací branka. Myslím si, že by to dopadlo určitě dobře. My jsme sem přijeli jako vyhrát určitě a bohužel se nám to nepovedlo, takže určitě jdeme do toho, aby jsme tu placku určitě odvezli. Souboj o bronz mezi Českem a Slovenskem otevřely hymny obou sousedů z bývalé federální republiky. Luďku, byl ten zápas podobně pikantně vyhecovaný jako všechny souboje bývalých federálních sousedů? Naopak, my jsme se se Slovákama zkamarádili a byl to víceméně přátelský duel, i když šlo o hodně, všichni jsme chtěli vyhrát. Ano, Rudolf Beliš nastartoval tehle zápas lépe pro Slováky, dal nám gól. Naše obrana vyráběla v úvodu některé chyby a nedorazy, kterých dokázali Slováci využívat. To je jejich golman Martin Harak, který vyhazoval, ale naopak ho na druhé straně ohrožoval ekvilibristický Švihálek. Řekl bych, že v prvním poločase jsme ten zápas trochu podcenili. Mysleli jsme si, že Slováky v pohodě sfoukneme a to se nám zle vymstilo. Ano, prohrávali jsme dokonce o 2 góly. Tehle ten zařídil Michal Kuděra po skvěle sehraném autovém hazování. A pak jsme teprve začali dohánět. Přiznám se, že když jsme prohrávali 2-0, navíc Slováci ještě měli takovéhle šance, tak už jsem moc nevěřil, protože jsem viděl, že v tom malém fotbale se hrozně těžko ty zápasy otáčí. Ano, sám na bránu šel Roman Sabo, tady se tlačil za balónem velmi agresivně Aleš Vlach.
vybojoval autové vhazování, které si vzal na starost Švihálek a podívejte se, co se z toho urodilo. Tomáš Plodal góla hlavou a byl to jeho jediný gól na turnaji. Tak není co se divit, protože je to náš jednoznačně nejvyšší hráč. Ano, ale byl to gól kontaktní, který nám hodně pomohl a pak jsme Slováky mačkali v dalším zbytku utkání, ale gól dlouho nepřicházel. Tady šel razantně za balónem Gottwald, vybojoval alespoň autové vhazování a to jsme měli opět skvěle sehrané. Na konci byl kapitán Petr Šmeral a v tu chvíli to bylo srovnané na 2-2. A krásně tam naběhl s druhým, přestože už síly docházely a jeho to tak nabudilo, že touhletou akcí dokázal strhnout vedení úplně na naši stranu. Ano, připravil si nádherně balón na pravačku do palebné pozice a poprvé v tomhle utkání o bronzové medaile jsme na mistrovství Evropy vedli o gól, ale ještě nebyl konec, pak začal řádit hráč s číslem 13, Miro Jančák, nejprve trefil břevno. A při té standardce, kdy jsme měli chytře rozehrát, tak jsme ztratili balón a z rychlého protiútoku Slováci vyrovnali. Ano, Miro Jančák srovnal vteřinu před koncem normální hrací doby, to znamená, že na pořad dne přišel penaltový rozstřel. Kdo by se toho byl nadál, že souboj o bronz bude tak dramatický a tak vyhrocený. Luděk Zelenka zapisoval pořadí našich střelců. A měl jsem zapsat pět jmen a bylo to hodně složité z těch 9 někoho vybrat. Lukáš Zrzavý nás podržel, chytil první penaltu Kuděrovi, Martin Švihálek naopak svou úvodní proměnil, takže jsme šli do vedení. Stanislav Krempaský 1-1. První slovenská proměněná penalta. A za nás Lukáš Zrzavý pro mě překvapivě, ale potvrdil, že má opravdu výbornou kopací techniku a v pohodě proměnil. Rudolf Beliš nezaváhal a Slováci srovnali na 2-2. Za nás Aleš Vlach, kterýmu já jsem věřil, protože do té doby dal 3 góly a opravdu byl gólový, ale tady selhal. Slovenský reprezentant Roman Sabo, číslo 10 a Slováci vedli 3-2. Za nás Tomáš Mica, který podle slov trenéra všechny penalty zatím proměnil, tak tady se mu to nepovedlo a dostali jsme se do kritické situace. Vůbec netrefil bránu, tohle to je Žolt Tornaj, který kdyby byl býval proměnil, tak bylo rozhodnuto o medaili, ale skvěle Lukáš Zrzavý. Tomáš Mica okamžitě jde hrdinovi okamžiku poděkovat. Kapitán Petr Šmeral ukazuje pevné nervy a srovnává na 3-3. Petr Černička selhal a otevírá se velká šance pro českou reprezentaci. A za nás může rozhodnout Dominik Sedlář a taky se mu to povedlo. Česká republika porazila Slovensko na penalty 4-3 a odváží si z Moldavska domů bronzové medaile. Každopádně jsem tam šel s tím, aby to proměnil, aby jsme vyhráli, že? Jako řeknu na rovinu, neměl jsem na to moc žaludek v té první petici, ale jak už tam šel, tak už jsem byl v klidu. Bylo to hrozně hektický, hrozně vyhecovaný, stálo nás to strašně obrovský moc sil a jsem rád, že to šťastně dopadlo pro nás. Opravdu upřímně strašně moc. Začali jsme špatně, zbytečně jsme pustili do vedení 2-0 a těžko se to dotahovalo. Jo? Naštěstí jsme to otočili a zbytečnou chybou jsme zvrátili zpátky do hry v poslední vteřině. Jo? A zaplať pánbůh, že jsme ty penalty zvládli. Ty poznatky, které tady jsem získal a které jsem získal na předchozích mistrovství Evropy, bych rád přeměnil v myšlenky realizace mistrovství Evropy u nás. Bude pouze nějakou rozpočtovou otázkou toho, zdali jsme schopni takovýto šampionát uspořádat už v nastávajícím třeba 2 či 3 letém horizontu či později. Po zlatu, stříbru, tedy tentokrát česká reprezentace v malém fotbale vyválčila na evropském šampionátu bronz, ale vzhledem ke stále stoupající kvalitě a rozvoji tohoto sportovního odvětví po celém kontinentu má i ten bronz velkou váhu. Já jsem moc rád, že jsem mohl být součástí tohohle týmu a moc díku klukům, že mě do toho vzali. Jenom pro úplnost mistry Evropy se stali Rumuni, kteří ve finále porazili Černou Horu 2-1 a mohli pak oprávněně takhle slavit.